Nemusíš tomu věřit. Když jsi se slyšel sem, zvedl jsem tě a řekl tvý mámě, tohle dítě bude nejlepší na světě. Tenhle kluk bude lepší, než si umíme představit. A ty zrostl a prospíval. Jasli jsme nad tebou, každý den byl malej zázrak. Pak nastal čas osamostatnit se, vykročit do světa sám za sebe. Jenže někde na té cestě ses změnil. Nebyl jsi sám sebou. Od lidí kolem jsi nechal nakukat, že nejsi tak dobrý. Když bylo ještě hůř, začal si hledat vinu jinde, ve velkým stínu. Řeknu ti něco, co už víš. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš, kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Chce to znát svoji cenu a jít houžem na tě za svým, ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zavidili. To dělají zbabělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj. Nevěř, když ti někdo říká, že něco nezvládneš. Ani když jsem to já. Ano? Ano. Když máš sen, musíš ho uskutečnit. Když někdo prohraje, tak ti bude povídat, že prohraješ i ty. Když něco chceš, běž za tím. Tečka.